Každý měsíc společně zpovídáme osobnosti fotbalové zbrojovky a tentokrát je naším hostem nový trenér A týmu zbrojovky, pan Miloslav Machálek. Dobrý den. Dobrý den. Tak já říkám nový, ale už je to měsíc a půl, co jste po Pavlu Šustrovi převzal A tým zbrojovky. Tak jaké byly ty první týdny u týmu? Seznamovací. Ono moc času na to nebylo. Já samozřejmě jsem měl výhodu oproti jiným, že jsem tady spolupracoval se zbrojovkou v roli skauta a analytika. Takže jsem to mužstvo trošku znal, ale neznal jsem ho tak důkladně a postupnými kručky jsme se dostali k tomu, co chceme, to znamená tu naši hru trošku pozvednout. Vy jste v rozhovoru pro eSport zhruba před měsícem řekl tohle. Hlavně se ptám realizačního týmu i hráčů, jak je možné, že na hřišti není vidět, že má klub prvoligové podmínky a fantastický servis kolem. Tak by mě zajímalo, co jste se od nich dozvěděl. No, ty odpovědi nebyly úplně jednoznačné, spíše jsem z toho vydedukoval, že si ti hráči na sebe připouštěli, řekl bych, nadměrný tlak a moje poznání bylo to, že ne všichni pracovali úplně poctivě a zodpovědně. S tím možná souvisí moje další otázka. Vy si jako trenér zbrojovky můžete dovolit otevřeně a jednotlivě kritizovat hráče tak, jako to bylo v Líšni? Cítíte, že trošičku zbrojovka je něco jiného než Líšeň? Cítíte, že vás to tady svazuje, anebo si jedete to svoje? Tak samozřejmě, když sem přijdete z, řekl bych, toho regionálního klubu, jako je Líšeň, do takového velkoklubu, tak vidíte ty zásadní rozdíly. Nicméně mě v žádném případě nic nelimituje, prostě já jsem svůj a prostě zvolil jsem určitou práci s hráči a oni ví, že já jednám s každým stejně a můžou se spolehnout na to, že prostě tam nemám žádné prospěcháře anebo vyvolené, ale prostě všichni jsou na stejné startovní čáře. Vy jste ještě říkal v tom stejném rozhovoru, že nevidíte problém zbrojovky ve fyzické připravenosti, ale že jde spíš o nastavení hlav, takže byla potřeba nějaká forma mentálního coachingu na tom začátku? Tak mentální coaching to už je takový, řekl bych, rozšířený pojem. Spíše jsme se bavili o věcech, které s tím úzce souvisí. To znamená pojmenovat ten tlak, jako kde ten tlak oni vidí. Spíše je to problém ten, že někteří hráči vytvářejí tlak sami na sebe a v mnoha případech úplně zbytečně. A to se potom projeví na tom herním výkonu toho jednotlivce. Jak potom u takových hráčů postupujete? Sklidnění, přesvědčování o tom, že tady ta cesta, když jim ji nasměrujete nebo ukážete a oni si to ošahají, že ta cesta funguje, tak máte napůl vyhráno. My natáčíme dva dny před zápasem v Pardubicích, které vedou tabulku druhé ligy a do této chvíle vlastně máte u zbrojovky bilanci 4 zápasy, 3 výhry, 1 porážka, ale hráli jste zatím s týmy z té spodní poloviny tabulky, takže teď to pro vás bude opravdová prověrka. Na druhou stranu, když jsme se bavili o té psychické vzpruze, tak to může být produktivita, protože za poslední 4 zápasy 14 gólů. Překvapuje vás to číslo? Tak my jsme nastřílili hodně gólů. Je pravda ta, že jsem po utkání s Vyšehradem i s Varnsdorfem ještě nebyl spokojený a vyčetl jsem jim malé úsilí v dohrávání těch utkání. Teď s Prostějovem se mi pochválil, protože v posledních 8 minutách jsme měli 4 nebo 5 gólových příležitostí, což si zaslouží pozornost. Nicméně k tomu prvnímu poznatku nebo k tomu, jestli to utkání je pro nás nějakým průběžským kamenem, tak samozřejmě, kdo sleduje tabulku, vidí, jo, jakou máme ztrátu na Pardubice. Já znovu říkám, že jsem rád, že ta tabulka a jejich domácí bilance jasně napovídá k tomu, že nejsme favoritem, ale nicméně my tam jedeme uhrát co nejlepší výsledek a doslovně porvat se o co nejlepší výsledek. Vlastně konečně nejste favoritem, protože zatím ty 4 zápasy pokaždé jste byli, tak cítíte třeba z hráčů, že jsou víc v pohodě? To ne, ale dali jsme to, dneska jsme se o tom bavili a druhá věc je, to neznamená, že se o tom bavíme, že nevíme, jo, jaké jsou cíle zbrojovky a další věci, ale prostě ono to tomu nahrává, aby jsme snížili důležitost toho utkání v jejich hlavách a já doufám, že se nachystáme dobře. Tak pojďme na první otázku od fanouška Libora. Trenére, především hodně štěstí. Je tohle angažmá zatím nejvíc ve vaší kariéře?
Je, nesporně. Já jsem měl možnost otrénovat to jedno ligové utkání, ale to jsem byl zaskakující trenér. A zažil jsem ve své kariéře pouze druholigové štace, na které vzpomínám velice rád, ale tohle to je vrchol, poněvadž konečně jsem se stal trenérem ve velkoklubu. Tak vy o tomto angažmá mluvíte otevřeně jako o životním angažmá, které si ale na druhou stranu vyžádalo nějaké v uvozovkách oběti, nejenom samozřejmě post trenéra Líšně, ale také jste opustil vaše zaměstnání v Olomouci. Tak by mě zajímalo možná jako úplně ta první myšlenka, když padla tahle možnost jít do zbrojovky. Tak jestli jste opravdu přemýšlel jako tohle všechno opustit, anebo jdu do toho, protože je to zbrojovka. Tak já jsem člověk, který ho taková výzva osloví a nebudu tajit, že to nebyla otázka jenom tohoto roku, jo, protože s panem majitelem a se zbrojovkou spolupracuji už delší dobu, ale vždycky, když mě někdo tuto myšlenku, řekl bych, nakousne, tak já už přemýšlím, jo, co se s tím dá dělat, takže jsem vždycky strávil nějaký čas. Teď, řekl bych, to dospělo do toho finále, že to nebylo nahodile, že to bylo plánované a já jsem se musel rozhodnout, jakým způsobem budu směřovat svůj další kariérní postup. No a prostě v tomto případě se to nedalo skloubit s civilním zaměstnáním, takže jsme museli udělat, nebo já jsem musel udělat tady ty rozhodující kroky, které svým způsobem jsou sociálně trošku ohrožující, protože známe dlouhodobost postu trenéra v takovém velkoklubu, ale já do toho jdu s optimismem a takové myšlenky si vůbec nepřipouštím, takže já přicházím s optimismem a věřím tomu, že to zvládneme. Mám tu otázku od Roberta z Blanska, kterého zajímá, jestli vás neunavuje každodenní dojíždění z Prostějova. Silnice v České republice to není žádný met, nebo máte nějakou vlastní tajnou zkratku? Záleží na stavu našich dálnic. Jo? Jestliže jsou tam uzavírky, tak je to komplikované. Jinak ta cesta je stejná jako do Líšně, ale od Líšně sem na zbrojovku, na Srbskou, tak je otázka, v kterou hodinu jedete, poněvadž někdy je to velice komplikované. Na kontě máte, jak už jste sám řekl, jeden odkoučovaný zápas v první lize. Bylo to v roce 2003 na lavičce Slovácka a Dan z Rajhradu se ptá, jestli si ho vybavíte do posledního detailu. Přece jenom byla to první liga a byl to jeden zápas. Tak do posledního detailu si ho nevybavím. My jsme tam byli s kolegou Frantou Ondruškem, delegováni, řekl bych, klubem. Hráli jsme 0-0, hráli jsme, myslím si, ale nevím, hráli jsme v Drnovicích, to vím, ale myslím, že se hrálo asi se Zlínem, jo, a nemám to úplně v paměti, ale prostě bylo to takový, to je odkoučovaný, to není vaše práce, prostě byl to jenom záskok. Rozumím. V zápise je jako první trenér zbrojovky veden Petr Maléř. Je to čistě formální věc, nebo to tak nějak souvisí s licencí? Otázka od Adama Slalekovic. Já jsem na tuto otázku teďka odpovídal novinářům, protože jsem teďka v úterý a ve středu absolvoval dvě doškolování trenérů. Ta situace je taková, že já v období, vzhledem k tomu, že mám nejvyšší trenérské vzdělání, to znamená vystudovanou fakultu tělesné výchovy a sportu, obor trenérství, tak v období, kdy se přecházelo na profilicenci, tak já jsem nebyl úplně úspěšný v Xaverově, takže jsem to neabsolvoval a teď mě i moje postavení a řekl bych posun v kariéře donutí k tomu, že dodělávám si to vzdělání a vypadá to tak, že ke konci roku bych měl mít plné vzdělání. Tak budeme držet palce. Další otázka od Arnošta z Jihlavy. Jak se vám spolupracuje s realizačním týmem zbrojovky a už jste spolu byli i na pivu? Tak na pivu jsme nebyli. Řekl bych, tam bude příležitost možná až po skončení tady té, řekl bych, sezóny podzimní. A jinak se mě spolupracuje velice dobře. Kluci jsou velice pracovití a já je chválím, ale samozřejmě chválím. No, když vyhrajeme v Pardubicích, tak musím říct, že to je velký díl kluků, který to tento týden otrénovali, protože já jsem chyběl 2 dny a pan Maléř chyběl 1 den, takže prostě bylo to na Ryšovi s Dolíkem a až ten výsledek nám ukáže, jak tento týden byl úspěšný. Na druhou stranu musím říct, že se mě s nima spolupracuje velice dobře.
Další otázka od Evžena z Brna. Především přeji hodně sil, odvahy a štěstí v této náročné misi. Budete tlačit vedení k nezbytnému posílení mužstva, zejména na postech krajních záložníků, pokud odejde Šmíd i na postu stopera? Také defenzivní záložník by se asi hodil. Jaký máte názor na největší slabiny mužstva vy? Já bych teďka nerad specifikoval nějaké slabiny. My jsme odehráli pod mým vedením, řekl bych, 3 celku slušná utkání. Utkání na Žižkově i tím, že chyběl zrovna Šmíd a Ondra Vaněk hrál s obrovským zdravotním deficitem, tak prostě jsme ho nezvládli. Teď já se o těchto věcech ani nechci moc bavit, poněvadž je to ještě pořád rozehraná sezóna, ale jsme domluveni jak se sportovním ředitelem, tak s majitelem, že po Pardubicích se tomu začneme intenzivně věnovat. Vy jste zmínil Ondřeje Vaňka, který vlastně sem přišel z čista jasna, neplánovaně, jako velká posila. Jak se vám s ním spolupracuje? On je takový živel, je opravdu svéráz, je specifický. Tak plní třeba to, co od něho očekáváte, jak v kabině, tak na hřišti? Neuzmějte se aspoň jednou. No, není to snadné s Ondrou, řekl bych, spolupracovat úplně podle mých představ, jo, ale pracujeme na tom, jeho výkony se zlepšují. Já říkám, že jsem zklamaný, že prostě on měl, řekl bych, zdravotní problém na tom Žižkově a byl přesvědčený, že to zvládne, a pak nám ta realita ukázala, že to úplně nebylo optimální, ale za poslední výkon s Prostějovem se mu já navrhl nejvyšší prémie, protože podle mého názoru odvedl výborný výkon. Otázka od Adama ze Starého Lískovce. Bylo těžké trénovat syna. Váš předchůdce, trenér Šustr, to moc nedoporučoval, stejně jako třeba Marek Zůbek, když vedl dorost. Tak jak to vyhovovalo vám? Tak já bych k tomu řekl, že hlavně to bylo těžké pro mýho syna, když jsem ho trénoval vždycky. Protože já už jsem to tady naznačil, že se chovám ke každému stejně, ať je to Petr nebo Pavel, ale na svého syna jsem byl vždycky přísnější. Přiznávám, že přišlo období, když jsem zjistil, že ta moje přísnost mu škodí, tak jsem se některým věcem ani nevěnoval, poněvadž jsem věděl, že pro něj je to líp, ale znovu říkám, spíš je to těžký pro ty potomky, nežli pro ty lidi, kteří to mají na starosti, protože to protěžování, ty myšlenky o protěžování a další věci se spíš dotýkají jich, nežli těch trenérů. Váš druhý syn je profesionální rozhodčí fotbalový, tak mě tak napadá možná v souvislosti s tím, jak se blíží Vánoce, jak to u vás vypadá na svátky, když se všichni sejdete u jednoho stolu, tak řeší se fotbal, je to téma číslo 1. Ne, bavíme se o fotbale, ale já i díky skvělé manželce a mamince tady těch dvou kluků máme výbornou, hezkou rodinu a držíme všichni pospolu, takže se spíše teďka bavíme o našich vnoučcích, jo, a o té vizi té rodiny. A jinak Vánoce jsou krásné, plno dárků, my máme s manželkou vždycky radost, když můžeme někoho obdarovat, a já se na ten čas zase velice těším, ale fotbal je okrajový. Zdeňka z Brna zajímá, jaký je váš vztah k ostatním sportům, jako třeba hokej nebo tenis, a jestli případně máte nějaký oblíbený hokejový tým. Děkuji a přeji hodně štěstí ve Zbrojovce. Tak já jsem kluk z vesnice a my jsme uměli všechno, protože jsme byli neustále venku, to znamená, v zimě se hrál hokej, v létě se dělala cyklistika, volejbal, házenou jsem hrál za školu, prostě já jsem hrál všechny sporty, vždycky jsem reprezentoval školu a mám k ním vztah, samozřejmě mám vztah i k hokeji, hokej je velice rychlá, rozvíjející hra. Pro mě, já mám velice pozitivní vztah k basketbalu, protože basketbal je pro mě nejvíce hra, která nejvíce rozvíjí herní myšlení hráčů, a proto už přemýšlíme nad tím, že ji zařadíme do tréninkového procesu. Otázka od Radima z Bystrce, který si přečetl, že rád sbíráte houby, tak ho zajímá, jaká je vaše nejoblíbenější úprava. Tak to většinou bývá stejný, tak nejčastější bývá polívka a pak smaženice, ale já, když bych si měl vybrat, tak nejraději mám máčku. A vaříte sám? Ne, manželka. To jenom sbíráte. Ano, já vždycky nasbírám, pak se snažím ještě trošku pomoct při tom čištění a nakrájení, ale já rád sbírám a rád to i rozdávám. Aha. No a poslední otázka, zase se vrátíme k fotbalu.
Jak zaháníte předzápasovou nervozitu? Máte třeba nějaký rituál? Ptá se Tonda z Žabin. Tak ono, někteří trenéři si dají štampličku a na uklidnění a tvrdý alkohol nepiju. Samozřejmě já jsem kuřák, za to se nestydím, takže většinou jdu si zapálit, jo, ale vesměs je pro mě problém vždycky nějak přežít to období od té přípravy do začátku toho utkání. Jo, nezdráhal bych si dát jedno pivo. Před zápasem. A děláte to? Dělal jsem to v Líšni, teď už to nedělám. Tak možná v těch Pardubicích vám to doporučuji. Ale ono je to asi na uklidnění, člověka to uklidní, ale... Tak ono to bývá taky tak, že potom třeba ta nervozita, když hodně vyzařuje z toho, nebo sála z toho trenéra, tak potom ji může přenést na ty hráče, takže je to vlastně v zájmu týmu. Dalo by se to tak říct. A svým způsobem máte pravdu, protože člověk se trošku uklidní a neprožívá to tak a řekl bych, i víc přemýšlí a nevstupuje do toho za každou cenu. Pane Machálku, já vám moc krát děkuju za otevřený rozhovor. Mějte se hezky, hodně štěstí. Děkuju, mějte se hezky taky.